Co byste řekli další expedici? Hurá na cestu! Cestuj a spolkuj! Vezmu vás na výlet. Hraj a zpívej. Důležité je, že nás hudba baví. Uč se a poznávej. Počkejte, až uslyšíte Funky Fakta. Bav se a směj. Já jsem přemýšlela. Vy jste přemýšlela? Objevuj a zkoumej. Tohle my potřebovat nebudeme. Rozjeď to naplno. Držte tu anténu rovně. Nejpestřejší podzim bude na Déčku.